Vážení přátelé, dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, já se omlouvám jako spolupořadatel za malinké zdržení, ale vidíte, že pan Rotter Hampel ještě dává autogramy, tak mu to dopřejme. A jestli dovolíte, začnu malinko z historie. V minulosti tady po pravé ruce stojící doktor Zlínský pořádal v 15. budově takové vědecké přednášky. A mně se to strašně líbilo, došlo to tak daleko, že jsem malinko zladařil, aby začal s námi spolupracovat a tyto přednášky jsme začali řešit společně. No, vidím pan... Ne, já jsem chtěl říct ty tituly, ale jednodušší odpověď. Petr Hampel už je připravený, takže já ho mezi vámi vítám, ale ještě se malinko vrátím k doktoru Zlínskému. Rád bych představil, je to lídr naší kandidátky do krajské hory. A jestli bude chtít něco říct on, asi ano, takže Petře, máš slovo. Takže děkuji za slovo. Já nebudu dlouze mluvit o našem volebním programu, ten asi znáte všichni, koho to zajímá. Já jenom navážu tady na pana poslance Holíka, že jak jsme dělali spolu ty vědecké přednášky, tak to byl taky jeden z důvodů, proč se dal do politiky. Protože si myslím, že je škoda, že ty vědecké přednášky skončily. Oni původně měli být dělány pro mladé lidi, pro studenty. Ale nakonec to dopadlo úplně jinak, protože chodili tam seniori. A když byla diskuze, tak dejme tomu, z těch mladých lidí, kteří tam byli, tak se zeptal jeden z těch. A seniori se ptali pořád a všechny jejich dotazy byly absolutně k věci. Takže já bych si někdy přál, aby jsme to obnovili, aby to ten kraj podpořil, ty vědecké přednášky pro veřejnost. Aby tam chodili mladí, kteří se tam naučí se ptát, a to se naučil těch seniorů. Co se týká zdravotnictví, to asi znáte, že já a naše hnutí nepodporujeme výstavbu nové nemocnice v Malé Mlýnici. Takže asi se divíte, proč, když jsem lékař, nepodporuju výstavbu nové nemocnice, protože já si myslím, že kvalitu zdravotnictví nedělají budovy, možná trochu přístroje, moderní, ale hlavně lidi. A ty lidi musí být motivovaní, musí být erudovaní. Pokud budou naštvaní, tak může být nemocnice a nevím, jaká zlatá, a ta péče tam kvalitní nebude. A třetí bod, který mě eminentně zajímá, je příprava na krizové situace, která si myslím, že v naší společnosti a vůbec ve světě je těžce podceněná. Vidíme to teď, kdy vlastně řádí, já tomu říkám, soft pandemie, a vlastně celá společnost jak tak funguje, zásobování potravinami, zásobování vodou, zásobování elektrickou energií, ale přesto vidíte, jaké jsou zmatky a co se děje. Tak představte si, kdyby došlo k nějaké krizi, kdyby skutečně tyto základní životní jistoty naše přestaly fungovat, co by se asi dělo. Tak to radši ani na to nemyslíme, ale nicméně si myslím, že bychom se na to měli nějak připravovat, hlavně by se na to měli připravovat naši děti. Co se týká dalších věcí, tak já to nechám na vás. Máte možnost se na cokoliv zeptat. Možná jste viděli moji debatu v televizi na ČT24, takže jestli má někdo nějaký dotaz mých osobních zážitků, rád ji odpovím. Možná někteří jste viděli moje vystoupení s panem Xaverem Veselým, takzvaně proti, ale to nebylo proti, ono, já jsem se s nikým nehádal při té diskuzi, to byl tak přátelský pohovor s panem Bernátkem z Trikolory a s paní Ančíncovou Pirátu. Možná se divíte, proč jsem se nehádal s Pirátu, protože ty témata, co jsme tam probírali, nebyly na nějaké ideologické úrovni, ale na praktické, bavili jsme se o praktických věcech. Takže já vás teďka vyzvu, jestli máte nějaký dotaz na mě, a pokud to budu vědět, že taky nevím všechno, tak vám to odpovím. Tak zkuste. Tak,
Když... Nic? Dobře, tak tím pádem nebudu zdržovat, dělá si tady propagandu už víc, já jsem vás jenom oslovil už krátce a předávám slovo panu doktorovi, jo, panu poslanci Holíkovi. Takže samozřejmě teď, já jsem se před ním přeřekl, takže teď bych mezi vám mít přivítal Petra Hampla, je to publicista, zabývá se sociologií a hlavně je to člověk, který napsal řadu knih, máte možnost si je tam zakoupit, přečíst. A je to člověk, kterému není osud Evropy lhostejný. Petře, máš slovo. Děkuju. Já si s dovolením sundám roušku, jsem od vás nějaké metry, takže jako to dělá pan doktor Vondruška, že když přednáší, tak je bez roušky a potom, když podepisuje knihy, tak má roušku. Ano, můžete, dobře, můžete fotit, jestli vám připadám tak krásný. Takže dobrý večer, dámy a pánové. Možná víte, vidím i podle obličejů, že někteří tady byli. Přibližně před půl rokem jsem byl ve Zlíně na pozvání Trikolory. Je tady v publiku David Nepimach, můj kamarád, který to tehdy zorganizoval. A dnes jsem tady na pozvání SPD a vlastně jeden z důvodů, proč podporu Vladimíra Zlínského v jeho kampani a v jeho politické snaze je to, že to je pán, kterému hodně záleží na tom, aby všechny vlastenecké síly spolupracovaly. Takže jsem rád, že je tady i David z Trikolory, že můžu podporit Vladimíra Zlínského a věřím, že jednou budu moct třeba mluvit na nějaké předvolební akci, kdy bude společná kandidátka a kdy budou ty vlastenecké síly naplno společně po boku a kdy se budou chýlit k tomu vítězství, které tak hrozně potřebujeme. Jsem dobře slyšet? Výborně. Tak, já dneska, když jsem přijížděl do Zlína, tak jsem si všiml billboardu, který mají Piráti. A na tom billboardu bylo takové výrazné heslo Změna. A já jsem si tak jako říkal, proč zrovna Piráti propagují změnu? Teď to je ta strana, která má fakticky monopol na média. Ty korporace, se kterými jsou oni propojeni, tady ovládá celé české hospodářství, mají takovou mocenskou pozici, že mohou na koukoliv ukázat prstem a zablokovat ho, cenzurovat, znemožnit, zničit mu život. Opravdu takovou moc mají. Školství dneska ovládají fakticky sorošovské neziskovky a tu nemyslím jenom, že tam chodí s těmi programy o multikulturalismu, ale to třeba, jaký vliv mají v Praze na celkovou koncepci výuky, na to, kolik se bude učit matematiky a na takové věci. Já teda asi teď budu mluvit víc nahlas, když ten mikrofon nefunguje, nebo jak, jo, tam se to ještě připíná. Dobrá. No zkrátka, můžu... Lepší slyšíme ten mikrofon, tak je to dobře. Ono to dost tím rezonuje. Dobrá, takže jestli slyšíte i vzadu, tak budu mluvit dál bez mikrofonu. A ten mikrofon si takhle nechám kvůli nahrávání. Dobrá, jo. Tak já nevím, tak dobrá, tak takhle budu mluvit. Teď mě všichni slyšíte, jsem i v tom nahrávání, i mě slyšíte vy tady. Takže ta otázka, proč vlastně, co za změnu mohou přinést ty Piráti? Teď pokud chtějí dělat nějakou revoluci, tak by měla ty revoluci sami proti sobě, to nedává žádný smysl. A oni jsou na tom vidět dvě věci. První je to, jak strašně se změnily pojmy revolta a revoluce. Dříve to bylo tak, nebo po staletí to bylo tak, že revoluci dělali ti dole proti těm nahoře. Ti, kdo neměli moc, proti těm, kdo moc mají, chudí proti bohatým. A dneska, když se mluví o revoluci a revoluční změně, tak to dělají ty nejbohatší 3% společnosti a dělají to proti těm dole. A neznamená to změnu poměrů, znamená to, že cílem té takzvané revolty nebo revoluce, kterou pak tak oslabují média, je ty dole ještě víc ušlápat, zašlápat, poškodit, ublížit jim. Prostě cílem revoluce je rozbít takové věci jako rodina, práce, národ, svoboda,
vzájemná solidarita, víra, to jsou všechno ty věci, které nižším třídám pomáhají udržet pohromadě svoje životy a které jim pomáhají čelit tomu tlaku, který mu čelí ze zhora. To znamená, to je fakticky jenom zostření útlaku. Takže pokaždé, když uslyšíte o nějaké revoluci a prudké změně a tak, tak se podívejte, co je tam za lidi. Když uvidíte na těch barikádách ty rozmazané synáčky z těch nejbohatších rodin, tak věřte, že to fakt žádná revoluce není. Že jde jenom o to, ty dole ještě víc v tom bahně tak jako vykoupat. Druhá věc, kterou si člověk uvědomí, když vidí Piráty s tím nápisem změna, tak je to, že si na tom tak jako je v tom hmatatelnější, že ten pocit, že společnost a civilizace jde špatným směrem, že se to netýká jenom nějakých staromilských lidí nebo nějakých nacionalistů nebo něčeho takového, ale že ten pocit je napříč politickým spektrem. Ono, když se podíváme na výzkumy, tak to nevypadá, že by lidé byli tak nějak jako extrémně nespokojeni s politickou situací. Jo? Když to srovnáme s jinými dobami, v téhle době jsou lidé docela normálně spokojení s politickou situací. Nebo řekněme nespokojení tak, jako je běžné. Ale to, co se podle všeho mění, je to, že i za tím zaškrtáváním je to dobré a za tím vyznáváním takovým hlasitým děkujeme za svobodu a děkujeme, že můžeme jít Evropské unii, že za tímhletím vyznávání je úzkost. Jo, všimněte si, že ani ti největší optimisté neříkají, myslím, ani na té třeba stopky nebo takové ty filmové hvězdy, ta europropaganda. Nikdo neříká, že se za 5 let bude žít lépe než teď. Jo, všechno to, všichni se vlastně shodují na tom, i ti největší eurooptimisté, že to spíš půjde k horšímu a horšímu a jenom něčím vyhrožují. A ono to tak opravdu je. Ono podle všeho se zdá, že to opravdu ten život bude těžší a těžší a to dokonce i když se nenaplní nějaké krizové scénáře. A samozřejmě to nebude dopadat jenom na vlastence a lidi, kteří jsou třeba jako všech nižších tříd, živí si ve fabrikách. Ale ono to bude nakonec právě ještě víc dopadat třeba na ty lidi, kteří jsou typický voliči Pirátů. Což jsou takový ty lidé, co pracují v těch korporacích, na pozicích specialistů, nižších manažerů, nebo pracují někde třeba v nějakém kulturním domě na venkově, možná jsou trochu aktivisté, nebo mají někoho takového příbuzenstvu. Jo, to jsou ty skupiny, ze kterých se rekrutují nejvíce voliči Pirátů. A to jsou ti, kteří jsou nejvíce ohroženi. Až v nějaké korporátní centrále řeknou, což může jít už za pár měsíců, že tady z České republiky máme zisk 8,4% a kdybychom to zrušili, tak budeme mít zisk 8,7% a prostě to zruší, no tak nikoho nebude zajímat, co s těmi lidmi je. A nikoho nebude zajímat, že poctivě volili Piráty a byli na všech milion chvilkářských demonstracích a obdivují Gretu a tak. Jo, prostě škrtnou, nebudou nikoho zajímat. A ono je docela logické, tedy, že tam je ta úzkost. Svým způsobem to historicky připomíná dobu za okupace. Nechci říct, že to je stejné jako za okupace, ale v téhle jedné věci. Kdy ti kolaboranti na jednu stranu byli nadšení z toho, jak teda Německo vítězí a oni patří k té velké Evropě, sjednocené pod vedením Německa a jak je to úžasné a optimistické, ale zároveň v tom byla úzkost, že to těm Němcům na těch frontách až tak úplně nejde a že ten strategický ústup, který byl nesmírným úspěchem, aspoň se tak jako prezentoval v novinách, vlastně není tak jako úplně úspěchem a že si na tu frontu musí posílat mladší a mladší kluci. A rozumíte, i když formálně věřili té propagandě, stejně tam někde vzadu byla ta úzkost. A zdá se, že ta úzkost začíná prostupovat i tuhle společnost. Do značné míry bych řekl, že i o tom je to milion chvilkařství, jak lidé, kteří na jednu stranu říkají, že všechno je super a máme se tak dobře jako ještě nikdy v životě a tyhle ty věci, a říkají to několikrát denně, jak tihle ti lidé zároveň jsou takový vlastně vystresovaní, takže když jim někdo řekne, za to může tady premiér a za to může tenhle, tak opravdu se dají poměrně snadno nahnat na to náměstí. To by nefungovalo, kdyby ti lidé byli opravdu spokojení a kdyby opravdu věřili, že všechno je tak dobře. To by tomu nedali ten den nebo něco takového. Zkrátka, je pro naši současnou situaci typické, nebo je pro ní určující,
že je tady určitá úzkost, která je pravděpodobně důvodná a která se šíří celou společností. Samozřejmě, jsou skupiny, které jsou pořád optimistické a zdá se, že to nepředstírají. Taková jedna skupina jsou třeba čeští muslimové. Ti se opravdu cítí dobře, vnímají to tak, že je před nimi perfektní jako budoucnost na desetiletí nebo staletí dopředu a že opravdu není čeho litovat. Jiná taková skupina, zdá se velmi optimistická, jsou ti někteří hodně mladí euronadšenci. Jo, ono hodně z nich má takový pocit, třeba teď jim ještě těch, já nevím, 20, 22, jsou ještě někde na škole a už se vidí v tom Bruselu. Ono, kdyby měl Brusel přijmout jako na pracovní místa všechny mladé Čechy, kteří mají pocit, že tam jednou budou pracovat, tak pravděpodobně by se na aparát musel každý rok rozšiřovat a takových nějakých 20 až 40 tisíc lidí a jenom za Českou republiku. Jo, takže možná za celou Evropu, možná o miliony. Protože opravdu tolik lidí se cítí být oprávněno tam být a mají pocit, že když takhle dobře studují a jsou dost aktivní a mají správné názory, že je přece jasné, že tam budou. Takže se teď cítí dobře, zdá se, že té úzkosti tam tak moc není, ale ona bude přibývat. Protože ze Spojených států, které jsou v řadě procesů pokročilejší, víme, že z těch arrogantních třicátníků, jak by se nás řekl sluníčkových, budou depresivní čtyřicátníci, kteří budou se cítit velmi špatně, mít nejrůznější psychické problémy, trpět osamělostí, těžkými depresemi a tak. Takže když je vidíte někdy takové to drzé držkování, tak jako nezávisle jim to, nebo nebuďte na ně moc naštvaní, protože je zatím ten smutný konec, který oni ještě o sobě nevidí, ale dá se to usuzovat, protože se to děje venku. Ta dnešní přednáška má být o budoucnosti, o scénářích vývoje České republiky. Je to podstatné, protože je dobré a důležité posunout se od takové neurčité úzkosti k tomu, že rozumíme, co se může dít, proč se to může dít, co se s tím dá dělat, jaké síly to určují, jak si na to máme připravovat. Prostě když člověk vidí, do čeho jde, je to jiné. A já vám samozřejmě teď nemůžu říct na 100%, jaká bude budoucnost téhle země. Já nemůžu říct nikomu z vás, jaká bude jeho budoucnost a nemůžu to říct ani sám sobě. Ale můžu formulovat některé teze, které nám pomůžou těm dalším věcem porozumět. První věc. Kdykoliv mluvíme o budoucnosti a když čtete opravdu solidní knihy, které se zabývají předpovídáním příštích událostí, vždycky jsou procentní. Když se teď budeme bavit o tom, jestli příští americké volby vyhraje Trump nebo Biden, tak někdo bude sázet na Trumpa, někdo na Bidena, ale je to fakticky hodně o tom, kdo je nám sympatický, jestli jsme, já nevím, optimista nebo pesimista, jak jsme se zrovna ten den vyspali. Proto někdo řekne, určitě to ten Trump dá, někdo řekne, vyhraje Biden, někdo řekne, vyhraje Biden, protože Trump je nesnesitelný. Jo, prostě umíte si to představit. Skutečný analytik se podívá na čísla a řekne, je pravděpodobno 72%, že vyhraje jeden a 28%, že vyhraje druhý. Protože to fakticky říkají ty údaje. Nikdy neříkají, že něco bude 100%, to nemůžeme vědět. Nemůžeme vědět, že za hodinu tady nebude meteorit, nebo nespadne a nezabije nás tady, nebo cokoliv jiného. Ale můžeme to vidět procentní. Možná budete mít pocit, že to je trochu že je z toho trochu zklamání, že máme jenom procenta, že s pravděpodobností 80% se něco stane nebo nestane. Ale ono, i když máme vyjádřené ty procenta sama o sobě, tak nám to hodně říká o tom, jaká vlastně ta budoucnost bude a čím se máme zabývat, čím se máme zdeklidňovat a tak. Když vám řeknu, že pravděpodobnost jaderné války je 0,0004%, tak to asi budete dostat v pohodě. Když vám řeknu, že pravděpodobnost jaderné války v příštích 5 letech je 20%, tak samozřejmě je to pod polovinu, to znamená, že by se to spíš nemělo stát, ale všichni už asi budete zneklidněni, protože to už není ten bezpečný život. A když řeknu, že pravděpodobnost jaderné války v příštích 5 letech je 85%, tak i když to není jistota, budou mnozí panikařit. Jo, to znamená, i když to máme jenom číselně procentuálně vyjádřeno,
dává nám nějaký vhled do naší budoucnosti. Další podstatná věc je to, že když se díváme na to, jak se prognózy mění, tak z toho také můžeme hodně vidět o vývoji a hodně vidět o budoucnosti. Představte si kostel svatého, tuším, že jak se jmenuje, Filipa a Jakuba, tady ve Zlíně. A kdybychom se měli zabývat tím, jestli v příštích 50 letech bude přestavěn na mešitu. Tak kdyby ta stejná otázka padla v roce 1960, tak by to byla pravděpodobnost 0,001% nebo něco takového. Kdybych tu stejnou otázku položil teď a pokoušel se jí odpovědět, jestli kostel svatého Jakuba a Filipa bude představen na mešitu do roku 2070, tak už by to, tak zcela jistě by ta pravděpodobnost už byla 10%. Nechci říct, že byla nadpoloviční, to asi ne, ale nějaký 10-20% by to bylo. Protože si umíme představit scénáře, že katolická církev na tom bude finančně špatně, že se tady objeví nějaký arabský investor, že tady třeba zlínský primátor bude z Pirátů nebo z nějaké podobné strany. Jo, a když to takhle sečítáme, žádná z těch věcí není úplně nemožná. A ještě víme, že to má být během jedné, dokonce vlastně 50 let, to zná vlastně dvou generací. No tak to není tak úplně nemožné, že by v roce 2070 z toho kostelu byla mešita. A to, že se to pohnulo z 0,004% na nějakých třeba 15%, z toho už je vidět, že se jako země někam posouváme. Další věc, ze které je dobré vycházet při tom, když se snažíme odhadnout, jaká bude budoucnost naší země. A to jsou trendy. Protože existují nějaké číselné trendy, a my se u každého toho trendu můžeme zamyslet nad tím, jestli bude pokračovat. A jestli bude pokračovat stejným způsobem jako dosud. Když to uvedu na praktickém příkladu, podívejme se na znásilnění ve Švédsku. V posledních letech počet znásilnění přibývá přibližně o 10% ročně. A pokud tady máme dělat prognózu, bude ve Švédsku nadále přibývat znásilnění o 10% ročně, tak se podíváme na čísla, které způsobují to, že dochází k hodně znásilněním a které to tlačí nahoru. Přibývá migrantů, to znamená, počet znásilnění by měl podle toho růst. Migranti se radikalizují, opět počet znásilnění by měl růst. Policie stále rezignovanější, to všechno vede k růstu. A policie stále ostřeji postupuje proti tomu, aby se svědčtí občany neozbrojovali, necvičili, nenosili ani žádné třeba spreje nebo něco takového. To znamená, je tady řada důvodů domnívat se, že tady bude tlak na to, aby ta křivka nadále rostla minimálně o těch 10% ročně. Na druhou stranu, když se nad tím zamyslíme, jsou i faktory, které to budou asi snižovat. Jak bude více a více znásilnění, budou méně často hlášena. Zvláště s ohledem na to, že mnohé ty ženy, které hlásí znásilnění, jsou tam dnes obviňovány z rasismu. To znamená, že ta čísla o počtu znásilnění budou kvůli tomu klesat, že se to nebude hlásit. Druhá věc, která povede k tomu, že bude znásilnění ubývat, minimálně v těch statistikách, že se ženy budou více a více vyhýbat nebezpečným oblastem, že se budou oblékat jako muslimky a že mnohé dokonce k tomu islámu konvertují. To znamená, to je zase faktor, který bude způsobovat, že bude ubývat znásilnění. To znamená, když vidíme tady tyho obě strany, tak pravděpodobně můžeme odhadovat, že ten trend bude takový, že znásilnění bude přibývat, ale po nějaké době už to nebude o 10% ročně, ale o 8, o 7, o 6, že se ta křivka bude tak jako spouštovat. Kdybychom tomu chtěli věnovat hodně času, asi by se dalo vyjádřit i číselně. Jo, když na to měl prostě týden a měl všechny statistiky, dalo by se to simulovat. Vždycky v takové situaci je ještě další otázka, jestli to narazí na nějaký práh, nebo jestli bude překročen nějaký bod, který by znamenal nějakou totální změnu. Například, jestli při počtu 20 000 znásilnění ročně ve Švédsku, jestli dojde k revoluci. Tady u toho pravděpodobně ne, tam asi neexistuje žádný takový práh. A u některých věcí je dobré si na to ptát a hledat to, protože to by zase náš odhad budoucnosti mohl úplně posunout jinam. A ono stejným způsobem, co si říče křivek, můžeme, já nevím, se podívat,
útoky na kostely ve Francii. Jo, víte, že v posledním roce přibližně každý den dochází k těm útokům na kostely. Ať už zhářské, nebo nějaké hanobení, nebo něco ve Francii. Jo, dá se předpokládat, že počet těch útoků poroste, ale dá se také předpokládat, že neporoste neomezeně, protože těch kostelů bude ubývat, bude jich více a více, že jo, předěláno na mešity, více, ve více a více případech tomu bude tak, že ten kostel bude třeba zdemolován a už ho nikdo neopraví. Jo, to znamená, to neporoste do nebe. Počas se prostě těch útoků bude ubývat, protože už nebude na co útočit. Takový trend by se dal odhadnout. To samé platí třeba o útocích na Židy ve Francii. Jo, také můžeme odhadovat, že to neporoste do nebe, že ten trend bude nějakou dobu pokračovat, ale pak to bude ubývat, protože prostě bude ubývat Židů a už nebude na koho útočit. To znamená, někdy ty trendy vypadají takhle. Ale potom samozřejmě jsou trendy, kdy se zdá, že se to neohne dolů, ani ty nenarazí na nějakou mez, a že může odhalit, že to poroste bez hranic. Teď ten napadá počet bombových útoků ve Švédsku. V loňském roce byl přibližně jeden bombový útok denně ve Švédsku, ale před 5 lety tam nebyl ani jeden bombový útok, nebo nějaké jednotky, prostě nějaké do 5 ročně. A lze tedy předpokládat, když si vezmeme, že tam prostě přibývá těch gangů, jsou stále ostřejší vztahy mezi gangy, policie má stále méně a méně autority, že ten počet bombových útoků poroste, ale není tam nějaká hranice, kdyby se řeklo, teď už nelze dělat další bombové útoky. Takže kam až oko vidí, nebo kam až dokážeme odhadovat tu křivku, bude tam těch bombových útoků přibývat. A ono totéž se dá tady říkat o České republice. Jestliže se tady objevuje trend, že české soudy vynáší rozsudky, které fakticky říkají, že na muslimy nemůže být uplatněno české právo, tak lze očekávat, že těch rozsudků bude přibývat. Protože to, že tlačí neziskovky, ano, budou tlačit dál, to, že existuje nějaká korupce, ano, korupce bude existovat dál. Dá se naopak očekávat, že tím, jak jsou ty muslimové úspěšní u těch soudů, že tam budou dávat stále více a věcí, že to bude přibývat těch procesů. To znamená, to všechno vede k tomu, že můžeme předpokládat, že tenhle ten trend poroste minimálně stejným tempem, možná bude zrychlovat, a je tam otázka, jestli nějaký práh, na který to narazí. Takovým prahem by třeba teoreticky se mohlo stát drtivé volební vítězství nějaké antimigrační strany, která by změnila systém soudnictví. No, ale nevíme, jestli takový práh nastane. Takže můžeme spíše, když odhledujeme budoucnost, předpokládat, že to poroste dál. Poslední věc, která je důležitá, jestli se snažíme rozumět budoucnosti. A to je, jaké fungují mocenské skupiny. Protože to je nakonec to, když chceme pochopit dynamiku nějaké společnosti, tak se dívat, které skupiny lidí mají moc, jaké mají zájmy, jak jdou proti sobě a na základě toho můžeme odhadovat, kdo bude mít navrh, kdo ne a jak se to bude posouvat. Já než se pokusím definovat ty hlavní hráče v české společnosti, tak upozorním, že, nebo udám takovou odbočku, já se tím hodně zabývám v té nové knize, v té cestě z nevolnictví, kde tvrdím, že západní svět mezi lety přibližně 1985 a 2000 se naprosto radikálně změnil. Minimálně tak, jako při průmyslové revoluci, možná hlouběji. A sice do toho roku 85 plus minus, byť existovaly samozřejmě, taky existovaly korporace, ale byla i spousta normálních podniků, téměř všechno rozhodování se odehrávalo na národní úrovni, školství bylo národní, nadnárodních neziskovek bylo minimum, to znamená, prostě byly to národní státy a v ekonomice převažovaly takové, jak bych řekl, obyčejné podniky, tak z toho jsme se posunuli do globálního světa, který ovládán omezeným počtem korporací a klíčové politické rozhodování je najednou také na nadnárodní úrovni, to znamená v byrokratických aparátech, které jsou spjaty s těmi korporacemi. To znamená, to vytváří úplně jiné požadavky na člověka, na morálku, na to, co se bude chtít po lidech. Když dneska vidíme, že mladí lidé jsou jiní než byli ti předchozí, je to hodně o tom, že se připravují na jiný svět. Je to fakticky funkční přizpůsobení, by se mohlo říct. Jo? A
Prostě ten svět je v tomhle smyslu samozřejmě banky, jo, které i předtím byly mocné, ale nikoho nenapadlo, že mohou být tak mocné jako teď. Jo, prostě v tomhle smyslu se změnil svět. A z toho také vyplývá, že hráči, kteří dnes minimálně v českých podmínkách rozhodují, jsou jiní než ti, kteří, jak bychom je definovali, před generací. Jo, kdyby to byla možná komunistická strana, možná nějací vysocí funkcionáři, možná by v tom byly nějaké skupiny vexláků, umíte si to představit, jo, dělnictvo a tak. Kdo jsou tedy ti, dle mého soudu, hlavní hráči? Zcela jistě muslimská komunita. Muslimská komunita v České republice v tuto chvíli čítá přibližně 100 000 lidí. Někteří mají občanství, někteří jsou tady na trvalý pobyt, někteří na dlouhodobý trvalý pobyt, pak je tady pár nějakých režimů strpění nebo takovýchhle prostě speciálních režimů a hodně těch lidí fakticky vůbec nemá žádný právní důvod být v České republice, ale v rámci schengenského prostoru mají třeba zažádáno o azyl v jiné zemi Evropské unie nebo jsou dokonce občany jiné země Evropské unie, ale žijí u nás. Ta komunita je v tuto chvíli přibližně 100 000ová, zdá se, protože spočítanou nikdo nemá. Vypadá to, že jsou docela dobře organizováni, už roky tu funguje šariátský soud, mají finanční podporu ze zahraničí, podle Úřadu pro odhalování organizovaného zločinu, tam je to bylo formulováno tak, že ty finanční prostředky jsou neomezené, jo, jak to formulovali ti policisté. To znamená, že fakticky mají asi prostě peníze na všechno, co potřebujou. Mají v tuto chvíli už že značné vlastnictví, patří jim pozemky, lázně, firmy, všude možně po republice, to rychle roste. Co je ještě podstatné? Zdá se, že jsou připraveni agresivně prosazovat svoje zákony, podávají poměrně dost soudních podání, dosáhli už toho, že nejvyšší soud, vlastně v případě té zdravotní školy, vydal ten rozsudek, ve kterém třeba pro mě není nejvíc zarážející to, že se může nosit ten šátek, ale ta věta v tom zdůvodnění, která říká, že aplikovat běžné právní normy na muslimku je projevem diskriminace, protože ona je psychicky jiná a tudíž nemůže vlastně jakoby dodržovat stejné právní principy jako běžní Češi nebo běžní občané. Jo, protože tohle, když si domyslíme, že tohle stanovisko nejvyššího soudu by se aplikovalo na další a další kauzy, tak si umíte představit, co to všechno znamená. A jestliže to vidíme my, ona to vidí i ta druhá strana samozřejmě. To znamená, jsou veselí, optimističtí, mají v průměru výrazně více dětí než původní obyvatelstvo, vyjma romské komunity, a co je taky podstatné, radikalizují se. Kdo sledujete noviny, tak víte, že v loňském roce byl v Praze případ, že byla odhalena přímo teroristická buňka v pražském mešitě. Víte, že už byl odhalen další případ, kdy někdo posílal peníze Islámskému státu, taky ten člověk zdá se, že půjde do vězení. Další případ je, že někam šli dostracená. Jo, to znamená, nejsou to už teď ojedinělé případy, ale opravdu to vypadá, že ta komunita se radikalizuje, což souvisí s tím, že má důvod být velmi optimistická. A jenom takový jako náznak toho z poslední doby, je to možná tak měsíc, byla v rádiu mladá dama, která se Eman Galeb, pochází z Teplic a je teď takovou, jako já bych řekl, intelektuální tváří českého džihádu, nebo proti českého džihádu. A ona tam mluvila o Islámském státu. A zatímco ještě před nějakými 5 lety se o Islámském státu mluvilo tak, že vlastně vůbec není islámský, že to jsou jenom nějací prostě naprosto jako ujetí a uchylní extrémisté, kteří se za islám schovávají, tak tentokrát Eman Galeb už řekla, že on ten islámský stát vlastně jako nebyl jako tak nepřijatelný, že to je spíš taková jako mediální pomluva a mediální bublina, která se kolem něj vytváří. Jo, tak si vemte, jak dramatickou radikalizaci to znamená v myšlení těch lidí. Takže v tuto chvíli je to jeden z významných hráčů, který se bude účastnit té hry o budoucnost České republiky. Druhý hráč. Tak ze světa. Zatím to vypadá, že tlak ze světa, který je kladen na Českou republiku, ať už z úrovně státní nebo korporátní,
má jeden jediný cíl, vyrazit z nás co nejvíc peněz. Žádný jiný významný cíl, že to nemá, žádná zvláštní představa o budoucnosti tam není. Což znamená, jsou to ty korporace, které posílají více a více peněz do ciziny. Ono, když se to neprojeví jako ve statistikách nárůstu, kolik posílají tantiem do centrál, tak nezapomínáme, že ty firmy jsou šikovnější a šikovnější. To znamená, že dokážou mnohem více peněz přivádět přes transfer pricing, než přiváděli před těmi lety. Jo, protože jak jinak by bylo možné, že jim formálně nerostou zisky, když jim rostou obraty. To znamená, že těch peněz přibývá, ale je to jenom jedna z cest. Další je, že Česká republika platí spousty mezinárodních organizací, v první řadě Evropské unie a další obrovské peníze. Teď v posledním týdnu byly v Evropském parlamentě, nevím, kdo jste to chytil, projednávány emisní povolenky pro domácnosti. To znamená, že člověk bude platit jako přímo do Bruselu daň z toho, že topí. Což jako když si vypěstuju strom na zahradě a porazím ho a spálím ho, tak jsem tím takzvaně poškodil ovzduší a musím za to poslat do Bruselu peníze. Samozřejmě restituce, což je zase o tom, že se posílá víc a víc peněz a počítejme s tím, že ten tlak prostě poroste a poroste a že tam vlastně není žádný jiný cíl, když to tak řeknu. Ono tohle hodně souvisí s tím, jak fungují akciové společnosti kotované na burzách. Protože kdo je podnikatel, ví, že když jeden rok vydělá, nevím, milion, a další rok vydělá milion a čtvrt, tak je rád, co by nebyl rád, ale když se stane, že vydělá milion a další rok zase jednu milion, nebo dokonce je pod tím milionem, no tak co, no tak to prostě přežije. Jo, prostě podnikání někdy nejde. Každý, kdo někdy podnikal, to zná. Problém je v tom, že když máte akcie obchodované na burze, tak nemůžete další rok mít stejně jako rok předtím. To je nulový růst, to akcionáři nesnesou, to vaše akcie jdou dolů, to vám hrozí, že vás začnou skupovat konkurenti. To znamená, že vy musíte za každou cenu šroubovat meziroční zisky. Což znamená, že musíte být hnusnější a hnusnější k zaměstnancům a vyžímat z nich víc. Musíte ze svých zákazníků dostávat víc a víc. A samozřejmě také musíte vyždímat všechny země, kde máte nějaké různé pobočí a kam něco prodáváte. Naprosto logicky. Ať chcete nebo nechcete. Takže počítejme s tím, tenhle ten tlak bude pokračovat v příštích mnoha letech v zásadě stejně. Teď jsou ty, jako, furt jako říkám jako tu horší, tu černou část, oni tam jako nejsou jenom černé věci. Nicméně, další významnou zájmovou skupinou, která drží kus moci, ať chceme nebo nechceme, je to, já to mám tady napsáno jako kosmopolitní elita. To jsou ti lidé, kteří pracují pro mezinárodní organizace, mezinárodní firmy, na pražských ministerstvech a podobně. Oni často jsou zaměstnanci českých organizací, které ovšem jsou s tím spojené. Já jsem na tady poznámku naháněči. To jsou totiž fakticky ti lidé, jejichž práce je vymačkat tu zemi a vymačkat svoje spoluobčany tak, aby se do té ciziny toho mohlo poslat co nejvíc. Co jsou ti korporátní kontroléři, jsou to ti advokáti, kteří řeší restituční kauzy, jsou to ti různí lidé, kteří vedou arbitráže, samozřejmě celá manažerská třída a spousta těch lidí. Mají také svoje zájmy. Je dobré si uvědomovat, že oni jsou vnitřně strukturováni. Kromě těch opravdu vysokých manažerů je tam řada takových lidí, kteří jsou opatroníž a kteří jsou opravdu rádi, že přežijou a budou na tom sami hůř a hůř. A to nejsou vítězové, i když si teď to možná cítí. A potom samozřejmě početně největší jsou, někdo říká, v učebnici se píše nová nižší třída, já tomu říkám normální lidé. To jsou prostě ti podnikatelé, zdravotní sestry, lékaři, dělníci, šoféři, učitelé a stovky dalších povolání, kteří se, já bych řekl, že to je společenská vrstva, která v téhle chvíli se snaží nějak přežít. Jsou mezi nimi nějaké odstupy odporu, k tomu se ještě dostaneme, ale většina těch lidí prostě nemá v tuto chvíli jinou ambici, než nějak to všechno vydržet. Jako vydržela všechny předchozí režimy a doufá, že vydrží i tohle. Část z nich do určité míry přebírá názory té sluníčkářské elity, podstatná část ne. Ale konec konců všimněte si, když se někdy hádáme o politiku,
tak málo kdo z vás se reálně setkal třeba s docentkou genderu nebo s nějakým ředitelem neziskové organizace. Většinou se hádáme s nějakým běžným kolegou, který převzal tyhle ty názory. Jo, takže ono celkem logicky, když je tam, když funguje propagandistický aparát, tak ze zhora dolů ty názory probublávají a pak se hádáme ve svých rodinách a ve svých obcích a se sousedy a tak. A máme pocit, že nás soused debil, nepřijatelný sluníčkář. A sousedovi zase nepřipadáme naprosto neuvěřitelně, já nevím co, prostě zaostalý a zkostnatělý a xenofobní a něco jiného. A je to o tom, že jeden z nás se nechal ovlivnit ze zhora a druhý ne. Tak. Zdá se, že v tuto chvíli tady žádná zvláštní významná síla není, která by mohla to celé dění ovlivnit. Všimněte si, že jsem nezmínil české podnikatele. České podniky, majitele českých podniků a tak. Kteří třeba v 19. století měli naprosto dramaticky rozhodující vliv na to, jak probíhalo národní obrození a co se tady dělo politicky i sociálně. Ten důvod, proč jsem je nezmínil, souvisí s tou změnou od toho starého světa, v zásadě spíše obyčejných firm a národních států, k tomu novému globálnímu světu. Protože všimněte si, kolik bylo za posledních 5 let založeno nových výrobních firm v Čechách. Jo, jsou zakládány nějaké konzultingy, jsou zakládány nějaké takové jako právnické firmy nebo něco takového. Obchodní společnosti taky, když se podíváte na statistiku registrací firm, tak ta nějak neubývá. Ale kolik tady ve Zlíně nebo v okolí vyrostlo opravdu fabrik, kam se navezli stroje a něco se tam začalo dít. Možná nějaká, jo, ale jestli tak naprosto je to minimální. To je jedna věc, nevznikají nové. Druhá věc, která se posunula a která je ještě dramaticky významnější, je to, že mnoho z firm, které v 90. letech byly v zásadě nezávislé firmy, jsou dneska v závislém postavení na tom korporátním světě. To znamená, je tady český podnikatel, má svých 50 nebo 100 nebo 150 zaměstnanců, dělají nějaké šikovné věci, ale všechno to dodávají nějakým 2 nebo 3 korporacím. A kdyby ten člověk začal zlobit, tak ty korporace ho prostě odříznou, přestanou od něj brát a on skončí. A on to ví. Jo? Pak jsou lidé, kteří, nebo firmy, které něco dodávají na koncový trh, to znamená jakoby normálním lidem, ale v naprosté většině případů to zase přes nějakou síť, já nevím, obchodní. Jo? Prostě přestane vás brát Tesco, přestane vás brát DM, no a můžete si to prodávat někdy na internetu ve svém obchůdku a prodáte 2 kousky denně, jo? Nebo něco takového. Prostě ta firma, i když je česká a dělá pro české lidi, je fakticky závislá. Já jsem se totiž před časem zajímal o to, proč v České republice neexistuje žádné sdružení českých podnikatelů. Je to kupodivu a neexistuje. On je tady ta svaz průmyslu, a ve svazu průmyslu dominují firmy se zahraničním vlastnictvím. To znamená, že když vláda si pozve představitele svazu průmyslu, tak každý z těch lidí, kteří vládě radí, jak má dělat průmyslovou politiku, každý z nich má šéfa v cizině. No a pochopitelně ten šéf v cizině má nějaké zájmy, tím zájmem je vymačkat co nejvíce peněz z českých lidí a z české země. No a potom podle toho to razení vypadá logicky. Potom se nemůžeme divit, že nemají třeba zájem o české vzdělání nebo o zlepšení škol nebo něco takového, logicky. A já jsem se tedy ptal lidí, kteří prostě mají firmy, takové jako spíše menší firmy, proč neudělají ještě jako sdružení českých podnikatelů, jo, prostě firm v českém vlastnictví. A ta odpověď byla, no já kdybych do něčeho takového šel a byl vidět, jako třeba člen vedení sdružení českých podnikatelů, tak v té chvíli přijdu o všechny zakázky, které mám z toho globálního světa. Já si to prostě nemůžu dovolit. Tím pádem ten český podnikatelský sektor přestal být významným politickým hráčem. Mně před časem řekl jeden z mého pohledu nesmírně bohatý podnikatel na Slovensku. V tu dobu měl, tuším, že hlavní zprávy, nějaký slovenský alternativní portál Veliké problémy. A on mi řekl, já mám dost peněz, že bych to dokázal prostě ten portál financovat. Ale kdyby se to proláklo, že já jsem ten, kdo je platí, tak v tu chvíli prostě mě přestanou brát obchody a ty moje produkty skončí a já skončím se svými firmami.
Takže vlastně jako mizí svoboda, dokonce i ta podnikatelská. Proto tady nedávám do téhleté simulace české podnikatele jako sílu, která by má něco určovat. Taky tady nemám Rusko a Čínu. Z toho důvodu, že se neustále sice mluví o tom, kolik se honí Rusů a Číňanů, reálně za posledních 20 let nemáme žádný konkrétní případ, že by ani Rusko, ani Čína cokoliv konkrétního v České republice ovlivnili. Jo, že by pomohli nějakému hejtmanovi ke zvolení, zafinancovali nějakou politickou stranu, platili tady nějaký časopis, v nějakém městě, že by něco prosadili, jo, něco ve školství, že by si tam třeba měli nějakou zajímavou skupinu a prosadili si do školství, já nevím, čínské dějiny nebo něco. Jo, rozumíte, nic takového za těch 20 let nestalo. Nemáme ani jeden případ. To znamená, že dá se předpokládat, že to není opravdu významná skupina, která by tady hýbala, která by měla vliv na dění. Když takové máme definovány ty čtyři hlavní síly, které budou určovat v dohledné době další vývoj České republiky, to znamená ty globální hráče, kteří si odsud chtějí stahovat peníze, když tady máme nějaké, řekněme, jejich místní, tu kosmopolitní elitu, která pro ně pracuje, tu naprostou většinu lidí, která nějak funguje a snaží se přežít, a vedle toho rostoucí muslimskou komunitu. Aby to nevyznělo přehnaně pesimisticky, 100 000 ještě pořád není takový počet. Jo? Prostě 100 000 lidí nestačí k ovládnutí 10 milionové země. Ty simulace, které má třeba Centrum pro studium politického islámu, to mluví o milionu. Jo? Že ve chvíli, kdyby ta muslimská komunita dosáhla velikost 1 milionu, potom už by to byl jako nevratná zkáza země. Ale tam ještě zdaleka nejsme. A není jisté, že tam někdy budeme. Nicméně, jaký tedy můžeme čekat vývoj? Co se týče muslimské komunity. Muslimská komunita zcela jistě početně poroste, bude přibývat mešit, bude aktivnější. Možná víte, že teď v poslední době se o tom mluví, že už si konečně podali tu žádost o získání té církevní licence prvního stupně, to znamená právo být ve školách, ve věznicích a tak, což je asi svým způsobem logický krok, když si vezmeme, jak posilují, a oni stejně v těch školách a věznicích už jsou, takže se to bude spíš formalizovat. Lze čekat na základě toho, co víme ze západní Evropy, že jak početně porostou, že se nejen budou dále radikalizovat, ale také, že se začnou objevovat velké vnitřní spory mezi nimi. Protože nikde v západní Evropě není muslimská komunita, která by neměla ty vnitřní války. Jo, Turci proti Kurdům, Afgánci proti Somálcům, Syřané proti Egypťanům. Jo, dneska v tom Švédsku většina těch válek, které se tam vedou, to nejsou války proti bílému obyvatelstvu. To jsou války mezi etnickými skupinami. A jakkoliv islám by měl všechny sjednocovat, tak zjevně to nefunguje. Jo, z Německa víte, že ze Saska každou chvíli přijde zpráva o nějaké mrvačce, které se účastnilo 200-300 lidí, a zase jsou to typicky Turci proti Arabům třeba nebo něco takového. Tohle se zdá, že tady v českých poměrech zatím není, ale pokud ta komunita poroste, tak je logické, že se tam budou tyhle problémy objevovat. Je také pravděpodobné, že se pod veliký tlak dostanou ti, kteří jsou takový umírnění, nevýrazní, nechtějí se moc do ničeho míchat, a v tu chvíli většina z nich pravděpodobně žije tak, bez toho, že by někdo vyhrožoval. To asi nebude dlouho, což samozřejmě zase přispěje k té radikalizaci. Takže tenhle trend tam můžeme čekat. Druhý trend, druhá věc. Co se týče té kosmopolitní elity, můžeme očekávat, že bude pod obrovským tlakem. Protože ze všech těch centrál budou dostávat každý rok, každý kvartál, pošlete nám víc peněz a ještě víc peněz a ještě víc peněz a výborně, tak jste splnili plán, dobrá, tak vám ho navyšujeme zase o 15% na další kvartál a ten člověk již nakonec jako za cenu prostě nervů a zhroucení splní ten ještě větší plán, tak mu to zase navýší a bude to do nekonečna. Takže budou pod rostoucím tlakem, pod obrovským tlakem, budou muset být agresivnější, budou muset stále drsněji soutěžit proti sobě. Tohle je, myslím, velice podstatné. Protože mezi nimi poroste vnitřní konkurence,
ti ze zahraničí se budou snažit šetřit a budou se snažit šetřit i tak, že budou tady platit méně lidí, pochopitelně. Proto pravděpodobně uvidíme věci, ze kterých se nám bude obracet žaludek v nejbližších letech. Že to všechno, co jsme viděli doteďka, nějaké vzývání Gréty, bude, jako je jenom taková jako drobná předehra proti tomu, co uvidíme. Jedna z věcí, která totiž funguje obecně v té nové vyšší třídě, v té nové aristokracii, je to, že tam se nesoutěží tak, jako to bylo za starých časů, že by lidé vedli nějaké třeba šermířské souboje, nebo že by se soutěžil, kdo se nejlépe naučí nějaké klasické básně nebo něco takového. To, v čem oni soutěží nejvíc, jsou intriky, konformita, přizpůsobování. Jo? Dobře jsme to teď viděli za posledních půl roku ve Spojených státech amerických. Jak poznáte americkou dívku z dobré rodiny od nějaké řemeslnické dcery? Nepoznáte ji podle toho, že by ta holka z té dobré rodiny uměla střílet, nebo byla nějaká fyzicky zdatnější, nebo něco takového. Poznáte ji podle toho, že ta holka, která je nahoře z té dobré rodiny, co je na té drahé univerzitě, ta olizuje boty nějakým gangstrům. Zatímco ta obyčejná řemeslnice ta to nedělá, ta na to někdo vznešená. Jo, protože to je poznávací znamení, v tom jsou oni cvičeni. A myslím, že u mužů v té vrstvě je to ještě daleko, daleko horší než u žen. Takže počítejme s tím, že uvidíme ještě odpornější konformitu a ještě prostě více sebeponižování a tak. To nějaké vzývání Gréty bylo ještě jako nic proti tomu, co bude v dalších letech. Nicméně můžeme předpokládat, a mně se zdá, že dokonce už je to trochu viditelné, že tahle vrstva se bude rozpadat. Protože jenom malá část těch lidí opravdu dokáže se udržet nahoře, jenom malá část těch lidí dokáže někde sehnat ta místa na těch korporátních centrálách. O většině z nich se ukáže, že prostě nakonec nejsou zapotřebí, že neobstojí v té soutěži a bude se to drolit a drolit. Ti lidé budou v depresích, někteří budou páchat sebevraždy, ale samozřejmě také někteří z nich budou otevření prostě přemýšlet jinak, možná nějakým vlasteneckým věcem a všechny tyhle věci. Pokud jim dokážeme dát dobrou vizi a pokud dokážeme přijít s nějakou jinou představou společnosti, než s takovou, kde jde jenom o to něco vyždímat a poslat to na centrálu. Takže svým způsobem tahle vrstva bude oslabovat. Z jedné strany ten obrovský tlak z ciziny, z druhé strany v zásadě nepřátelství nižších vrstev a žádná možnost obstát. To je tam, já bych řekl, jako v té pozici to nejhorší, že to není žádná stabilita. I když se vyšplhám na to místo toho ředitele nebo člena představenstva, tak tam za půl roku už nemusím být. Není nic, co by mě... A dokonce, i když udělám skvělé výsledky, tak stejně další rok můžu zmizet. A teď ti lidé dole. Co o nich víme, co o nich můžeme čekat? První věc, zcela jestli na ně bude působit propaganda. To znamená, že i ti lidé, kteří tak jako vnímají, že to není vedeno dobře, že ta Evropská unie není to pravé, že korporace nejsou žádným přínosem, stejně ta propaganda na ně bude působit, ať už Česká televize, nebo ta nejrůznější média, nebo ti různý YouTubeři, jo, prostě ze všech stran to na ně půjde, budou to do nich opravdu tlačit. Takže počítejme s tím, že i část obyčejných lidí bude nadávat těm bláboj ovlivněná a nebude schopna efektivně sledovat svoje zájmy. Druhá věc, počítejme s tím, že nadále na ně bude působit i taková ta, já bych řekl, subverzivní propaganda z druhé strany. To jsou taková ta zaručená videa o tom, že Tomio je zednář a že se mu nedá věřit, jo, nebo mladý Klaus, to je nakonec jedno. Jo, prostě často tam jsou ty nejabsurdnější konspirační teorie. A já se vždycky jako divím, jako jak je to vždycky profi natočeno, protože jak je těžké vyrobit takové video. A jsem přesvědčený, že minimálně část těch videí opravdu má nějakou podporu někoho, kdo prostě rozbíjí vlastenecké hnutí a snaží se občas popostrčit něco špatného. Počítejme s tím, že tohle toho bude přibývat. Zcela jistě se bude objevat snaha zabavit zbraně, ta už je teď. Ta snaha bude sílit. A počítejme také s tím, že zároveň s tohletou snahou bude tendence jít dál. To znamená zakázat posilovny, zakázat různá bojová cvičení a tak. Ty,
ty požadavky už se objevily, bude jich přibývat. Takže ti lidé na jednu stranu budou pod tlakem, aby se vzdali svých zbraní, aby přestali cvičit, na druhou stranu budou určitě vynalézaví, to znamená, že budou vymýšlet, jak to obejít, ta různá opatření a stejně prostě cvičit a stejně se něco učit a stejně se nějak bránit. Další poplatky, to je jasné, teď jsme mluvili o těch emisních povolenkách, ale ono toho bude víc a víc, protože do těch centrál se musí poslat víc a víc peněz. Takže ať už to budou další daně nebo nějaké zdražování a podobně. Co nás celé jistě čeká, je boj o samozásobitelství. Protože jestliže lidé si doma pěstují rajčata, pak si nekupují vidu. A to přece nikdo nechce. To pak znamená, že posílají málo peněz do ciziny. Možná jste si všimli, že tenhle týden mají do parlamentu, no mají do prvního čtení v parlamentě zákon o chovatelství. Já nevím, co v tom zákonu je, třeba je to docela rozumný zákon, ale nakonec posledních 1000 let lidé chovali králíky a pěstovali si rajčata a všechno ostatní, bez toho, že by měli zákon o chovatelství. A bojím se, že jakmile bude zákon schválen, takže časem přijdou novely, že nad tím budou různé nadstavby, takové ty různé předpisy a jo, jak to bývá, co, jak se jmenuje, výklady a prováděcí předpisy z těch ministerstev. Takže se nedivme, jestliže za 2 roky bude nějaká povinnost vyplňovat formulář, kolik mám doma rajčat nebo kolik mám králíků, a potom možná nějaké povinné očkování a potom možná nějaké hlášení, nějaké normy a nakonec zatím nebude nic jiného, než prostě v tom lidem zabránit. Ale taky nepochybuji o tom, že lidé jsou vynalézaví a že si najdou nějaké cesty, jak toho králíka nepřihlásit a jak si to nějak vyřešit a poradit. Tak jako se zbraněmi bude tady prostě tohleto přitahování. A poslední věc, které budou normální lidé zcela jistě čelit, je působení na jejich děti. A teď nemyslím jenom to ideové působení, v tom smyslu, že se jim bude říkat, že české dějiny byly odporné a že jsme napadli Německo v roce 39 a ubližovali těm Němcům v těch koncentračních táborech a tyhle ty všechny věci, ale co je v tom jako někde v pozadí ještě hrozivější, jsou ty věci kolem pohlaví. To, že dětem do 10 let se zpochybňuje, dneska už tady jsou několik skupin na to, které zpochybňují dětem, které zpochybňují klukům klukovství a holčičkám holčičkovství a vedou je k tomu, že mají přemýšlet, jaké vlastně mají pohlaví a už jsou v pozadí další lidé s těmi takzvanými blokátory, jo, to znamená se s chemickou kastrací, aby nenastoupila puberta a aby tedy pak případně bylo možné toho člověka předělat. Nevím, jestli víte, už tady běží první velký případ ženy, jak je to, jako muže, který teď je žena, a který v roce 2017 byl předělán tedy z muže na ženu. Jinak v roce 2015 byl předělán z muže na ženu a v roce 2017 podal žalobu, tvrdí, že měl hraniční poruchu, borderline, že to byl, kdo zná psychologii trochu, a že ti psychologové nepoznali, že byl borderline a že mu řekli, že jeho problémem je špatné pohlaví. Došlo ke kastraci a předělání a teď zjistil, že to vlastně bylo celé špatně. A teď teda chce nějaké miliony odškodného za to, že mu ti dva psychologové zničili život. Já nevím, jak to dopadne. Moc bych si přál, aby to dopadlo tak, že budou ty peníze opravdu platit. Ne proto, že bych si nějak jako přál ty lidi zničit. Dokonce jeden z nich můj čtenář. Ale prostě, aby se tyhle věci zastavily. Ale počítejme s tím, že se spíš nezastaví, že rodiče se budou muset velmi pečlivě hlídat svoje děti a že budou dokonce pod tlakem, aby si je hlídali tak, že to nebude moc vidět. Takže tohle to jsou věci, které můžeme čekat. Vidíte v tom, že tady jakoby žádná jakoby věc není dramaticky pozitivní, ale že tohle to všechno jako ještě pořád není nějaké zhroucení společnosti nebo co takového. Je to něco, v čem se dá žít minimálně po omezenou dobu. A teď pojďme na ty scénáře a uvidíte, že to nemusí být až tak špatné. První scénář, extrémně negativní. Muslimská obec bude postupně přebírat moc,
bude se prosazovat ve více a více oblastech. Příslušníci vyšších tříd budou postupně konvertovat k islámu. Příslušníci tříd těch o kousek níž se budou také snažit k islámu konvertovat. Pravděpodobně jim to nebude umožněno, protože kdo by to potom živil. Postupně se budou měnit osnovy škol, budou nějaké oslůvky opozice, ale ty budou jenom izolované a celá země se takhle během 20, 30, 40 let postupně stane islámskou. Českou islámskou republikou. Neříkám, že se to tak stane. Mluvíme o procentech. Tohle je extrémně negativní scénář s nějakými velmi malými procenty. Ale mohlo by to tak být. Pravděpodobnější scénář, o kterém dneska můžeme mluvit, když vidíme západní Evropu, je ten, že to nepůjde takhle hladce. Protože si myslím, že takhle si vlastně představovali Švédové nebo Angličani. Že takhle prostě postupně přejdou, že se postupně takhle stanou islámskou společností a vyhnou se všem velkým konfliktům. Dokonce možná včetně toho, že tedy většina jejich kluků si nenamnoží a ti příchozí se stanou vlastně otci té celé nové společnosti. Ale vidíme, že se tam děje něco jiného. Vidíme, že ty země upadají do extrémního násilí, hoří domy, válčí se na ulicích, unáší se, znásilňuje a vypadá to, že není, kdo by to zastavil. To znamená, že daleko pravděpodobnější varianta není žádná pokojná islamizace, ale takový jako prostě pád do nějaké občanské války. A teď jsou samozřejmě, pokud by se stalo tohleto, takový ten pád do chaosu, tak jsou zase další dvě varianty vývoje. Jedna varianta je ta švédská. Domácí obyvatelstvo není schopné odporu, kromě nějakých naprosto izolovaných skupinek, které nejsou velké a nejsou významné. Nicméně jsou signály, že třeba ve Francii tamní bezpečnostní síly mají nějaké svoje zájmy, že tam roste nějaká chuť stavět se na odpor, že je dneska představitelné, že by tam mohla vypuknout nějaké ozbrojené povstání nebo něco takového. Francie je v tomhle asi nejvýraznější, ale třeba možná jste chytili v novinách před pár měsíci v Německu museli rozpustit ty nejelitnější jednotky, protože byly takzvaně extremistické, to znamená, že chtěli bránit zemi. Ale vemte si, když rozpustíte tu nejelitnější jednotku, pak to znamená, že do populace se vám dostanou lidé, a ti lidé dneska někde žijí v Německu, kteří mají ten nejlepší výcvik, jsou to asi drsní chlapy, umí se dostat ke zbraním a při současném stavu bezpečnostních složek je asi nemožné, že by někdo dokázal monitorovat. To je něco, co může za 5-10 let se otočit v něco, co dnes vůbec nečekáme. Nevíme, co ty chlapy dělají. Ale já bych si typnul, že nedělají to, že by prostě pěstovali na zahrádce tetkvičky a všeho nechali. Jo, jestli někdo prostě byl cvičený jako zabiják a je mu 30 let a má prostě plný tělo těch správných hormonů, tak něco se tam bude dít. To znamená, že ta situace, která vlastně vidíme ve Švédsku, kdy ti noví obyvatelé prošli vojenským výcvikem, umí si obsadat zbraně a proti nim jsou ti dosavadní obyvatelé, kteří se učili maximálně tak plést a háčkovat, tahle situace nemusí být ve Francii, ta nemusí být v Německu. Zcela jistě by nebyla v České republice, kde počet vlastnictví zbraní na obyvatele jsme na tom pravděpodobně asi jako nejlépe v Evropě, myslím, co se týče legálních zbraní, tedy nějakých 3/4 milionu lidí, kteří umí střílet. Pořád tady jsou nějaké generace, které buď to měly vojenský výcvik, nebo alespoň prošly něčím krátkým. Jo, to znamená, tohle, pokud bychom my upadli do chaosu, jak to není na Švédsko. To znamená, to je scénář, který pravděpodobně spočíval v tom, že se ta země nějak rozdělí, některé oblasti budou zachovány pro západní kulturu, západní civilizaci, jiné oblasti budou ztraceny, mezi nimi budou nějaké možná bojové, možná krvavé střety nebo nějaké složité hranice. Ale to je pořád lepší varianta než ztráta země. Pak tady máme pozitivní scénář. Nelze vyloučit, že někdy, řekněme, do 5-10 let dojde k naprosto radikální změně. Myslím, politické změně. To by znamenalo například masivní vítězství politické strany
s nějakým hodně vlasteneckým programem, opolcení hranic, řešení vnitřní bezpečnosti a všechny tyhle věci. A v tu chvíli by pravděpodobně začala být celá země budována jiným způsobem. To je to, co jsme viděli u toho, co jsme viděli v Maďarsku. A na tom maďarském vývoji je něco podobně dobře vidět, že když se dostanou k moci lidé, kteří mají kuráž a energii a odvahu, že najednou i ty všechny korporátní peníze jsou tak jako k ničemu. Jo, protože na jednu stranu je to tak, že tady všechno patří těm korporacím, oni můžou v podstatě kokoliv zničit, když nějakému médiu odeberou inzerci, to médium skončí a ty korporace samozřejmě jsou takové jako drsnější a drsnější. Na druhou stranu ty korporace jsou poměrně bezbrané proti všem útokům. Když se Orbán dostal k moci, tak do těch největších bank prostě poslal nucené správce a převzal je. A nikdo neměl, nikdo nic proti němu neudělali. Teď víte, že v posledním roce, když byla koronakrize, zase poslal vojenské nucené správce do těch největších bank a podniků, včetně zahraničních, ne aby to plně převzal, aby tam dohlíželi na chod. Aby proti němu něco nepodnikali. A nikdo nepodal žalobu, nikdo nezavřel pobočku, žádný manažer si nestěžoval, zkusili to. A lidé, kteří jsou tak staří jako já, si možná vzpomenou na rok, tuším, že 1998 nebo 99, kdy byl spor mezi českým státem a japonskou bankovní skupinou Nomura. Jednalo se tam o přebírání nějaké banky, ta Nomura samozřejmě chtěla dát Českou republiku k soudu a k nějaké mezinárodní arbitráži. A tehdy to byla vláda, kterou vedl Miloš Zeman. A ta jeho vláda, nebo ten Miloš Zeman, místo toho, aby to řešil takovým tím obvyklým způsobem, že teda to ministerstvo najme taky právníky a ti budou brát úplatky z druhé strany a tak se to jako povleče a nakonec všechno prohrajeme, jak to tak typicky bývá, tak tam do centrály té banky poslal urnu útvar rychlého nasazení a ti těm bankovním manažerům japonským dokázali během asi hodiny vysvětlit, že podávat žaloby není dobrý nápad. A Nomura tu žalobu nikdy nepodala. A nestalo se tam to, že by někoho zabili nebo někomu zlámali nohy, jo? Jenom prostě to, že tam ty chlapy nastoupili, ty obrovský chlapy v těch maskách, stačilo k tomu, aby ty bankéři pochopili, tady se hraje jinak. Tohle už nebude snadná kořist. No a sice jako zachránili jako pro sebe nějaký peníze, něco si nakradli, to ano, ale zase to vyklidili. A zase na tom to vidíme. Tak, jak ti lidé, jejichž jakoby to nejlepší, co umí, jak dokážu demonstrovat svou příslušnost, je olizovat někomu podrážky. Oni budou zase olizovat každému, kdo bude dost silný. Jo, teď je olizují svým šéfům, nebo černovským gangstrům, a stejně dobře by olizovali Putinovi, kdyby o to stál, a stejně dobře by olizovali nějakému silnému nacionalistickému hnutí, kdyby mělo tu odvahu a kdyby takové bylo. Že na tom Zemarovi jsme to viděli tehdy, nestalo se nic, žádná arbitráž, žádný ruch na Zemana. Ale také vidíme tu druhou polohu, že když je tady někdo, kdo tu odvahu nemá, premiér Nečas se rozhodl, že nezadá nějakou zakázku na opravu jaderné elektrárny a do týdne byl odveden v poutech. Teda on ne, ale jeho asistentka. Jo, prostě je to o tom, jsi agresivní, pak to vyhraješ, nejsi agresivní, pak to vyhraje ta druhá strana, která se chovat stejně. Ve fotbale se říká, nedáš, dostaneš. To je, myslím, přesně ten princip, podle kterého se tyhle věci dělají. To znamená, existuje pozitivní varianta nástup vlastenecké strany. Taková pozitivní varianta je podmíněna tím, že chaos a pád a rozpad struktur v západní Evropě bude tak rychlý, že tamní struktury nebudou schopné posílat dostatek peněz tady svým místním exponenturám. To znamená těm různým otevřeným společnostem, dalším neziskovkám, nebudou tady schopni podplácet úředníky na ministerstvu školství, nebudou schopni podplácet soudce a tyhle ty všechny věci, které se teď dějí. Ale to není nereálné. Když si vezmeme, jak rychle se jim to tam rozpadá, jo? A nejen to, jako jak s každou pitomostí, kterou udělají, což jsou takové věci, které ještě před 5 lety, 2 lety, byste si mysleli, že to není možné, že to je nějaký sci-fi scénář, že se bude řešit bílá genocida
a že to bude normálně ve školních osnovách, že se zruší matematika, že to je imperialistický nebo nějaký sexistický předmět, že se zakážou spalovací motory, všechny druhy energie najednou, aniž by někdo myslel na to, že tady nějaký byste se měl zůstat. Jo? A všimněte si, že než tyhle ty naprosto bláznivé věci, než jsou vůbec zavedeny, tak už se o nich mluví, že jsou málo radikální a že nestačí a že se musí jít ještě dál. A to není něco řízeného, to je znamení toho, že oni už se nedokážou zastavit. Ti psi byli vypuštěni, ti naprosto ujetí a uchylní aktivisti prostě už dělají svoji práci a věřím, že by se dneska otočili i proti samotnému Sorošovi, kdyby se je pokoušel nějak uklidnit. Ono to je vždycky, když prostě rozhýbete dav, tak je strašně těžké ten dav dostat nazpátek, jo? Když prostě máte takový ten dav, jsou to vlastně jako normálně slušní lidi, ale teď z nich stane dav a teď ukážete, pojďte zapálit tamhle ten barák a ten dav se rozhýbe, tak pak můžete křičet, už ho nezapalujte. Ale nebude vás poslouchat. Ten dav už se rozběhl a možná vás ušlape, když se budete o něco snažit. Takže nakonec i ti lidé, myslím, že na tom je to dobře vidět, ti různí korporátní manažeři, kteří roky podporovali ty nejnesmyslnější regulace a opatření, protože věděli, že to zničí ty malé firmy a jim, že to pomůže na trh, tak dneska zjišťují, že se ta opatření obrací proti nim, že ani ty vlastní korporace už nedokážou s tím žít, ale nemůžou to říct nahlas, protože na stejné chodbě mají referenta pro společenskou odpovědnost, nebo ředitele pro společenskou odpovědnost, a toho se bojí i generální ředitel. A generální ředitel nebyl cvičen k tomu, aby s někým bojoval. Generální ředitel byl cvičen k tomu, aby se schrbil před investorem, před kýmkoliv jiným a podobně. Je to hodně o tom, že zmizeli vlastníci. Ono se samozřejmě hodně mluví o těch nějakých prostě 10, 5, 15 rodinách, které drží největší, které mají největší majetky, ale za prvé, podle všeho tyhle ty rodiny nevytvářejí jinou kulturu. To znamená, že ti lidé jsou povahově stejní jako ti manažeři, se kterými se denně vidí. Druhá věc, a to je zajímavé, jak jsou rozděleny peníze. Podle statistik za loňský a předloňský rok, i podle starších Pikettyho statistik, 70% podnikových zisků jde na manažerské odměny. Jenom 30% jde vlastníkům. A pozor, těch 30%, co jde vlastníkům, často jde zase nějakému třeba investičnímu fondu, který má zase manažery. Takže když to takhle vezmeme přes tu řadu, tak kolik peněz se dostane k těm vlastníkům, to je nějakých 10% zisku. Oni samozřejmě i tak pohádkově bohatnou, že jo? Protože to jsou tak obrovské částky, že i těch 10% je nepředstavitelné. Ale ukazuje to, že ten, kdo v tuto chvíli tahá za silnější část toho provazu, jsou ti manažeři. Což je možná dobré pro náš sociální konflikt, ale je to nešťastné z hlediska islámu, protože jestliže ti lidé mají tendenci se podřizovat, tak se podřizovat každému. Korporátním pravidlům a muslimské komunitě stejně dobře. Mimochodem, na tom je to taková drobná ilustrace, je to jedna ilustrace. Možná to víte, Bill Gates, jeho dcera si vzala muslima a praktikujícího muslima. Jo, to znamená, že jeho vnoučata už budou vychovávány jako muslimové a pravděpodobně jako fundamentalisté. A já zatím trochu vidím, jako ten jeho realismus, je tady nějaká velká síla, nemůžeme tomu čelit, tak pojďme založit novou islámskou dynastii aspoň. Jo? Ale já myslím, že ani on neví, s čím si zahrává a že to bude horší a horší. Nicméně je tady ta pozitivní varianta, na tom západě se to bude rozpadat a tady dojde k radikální změně. A ono jako, teď to vypadá beznadějně, protože jsou před námi volby, kdy pravděpodobně se nic nezmění, ale ono to v tom Maďarsku taky vypadalo stejně. Jo, bylo to jenom o tom, že ten Orbán byl perfektně připraven v tom jednom okamžiku, kdy se to rozbilo. A já teď nedokážu říct, jestli je pravděpodobnost takového scénáře 20% nebo 45%, ale je to scénář, který je realistický. Pak je samozřejmě další varianta, že se povede nějaká taková poměrně radikální volební změna, ale ne tak moc radikální. Té nové vládě se do toho už nebude chtít,
nebo něco změní, ale zároveň se neopouští hranice, něco omezí, něco neomezí. To znamená, ta zkáza přestane postupovat tak rychle, ale v zásadě bude pořád trochu postupovat, takže to, co by, takže zánik země nebude za 20-30 let, ale o generaci. Což jako dá zase nějaký čas něco ještě prosadit, ale je to v zásadě pořád negativní scénář, protože jenom zpomaluje to zlo. Potom tady mám další scénář, který já jsem už vlastně říkal. Bude přibývat vliv islámské komunity, v nějakém bodě začne přibývat výrazně i násilí, země se zvrhne do chaosu, ale protože jsme pořád ještě země, kde fungují nějaké drobné domobranecké spolky, spousta airsoftáků, spousta starých vojáků, jsou zbraně mezi lidmi, takže dneska naprosto představitelné, že by to byla válka, která nebo konflikty, které budou minimálně rovnocené. Na rozdíl od toho, že třeba ve Švédsku a Německu je nepředstavitelné, že by to domácí obyvatelstvo mělo navrch, tak u nás ano. Potom by samozřejmě záleželo na tom, jak se to bude ovlivňovat ze zahraničí. Jo, protože dokážete představit Turecko, Saudská Arabie, Katar by určitě někoho podporovala, ale by taky někoho podporovalo Rusko, možná Čína, možná někdo další. Těžko říct, ale prostě... A ono zase nepředstavujeme si to tak, že když je taková jako poloválečná situace, že každou hodinu prostě někomu zabije, jako každou hodinu někomu zapalován barák nebo tak, jo, to by pravděpodobně znamenalo, že budou celé regiony, kde bude klid, potom občas někde něco vybuchne, nějaký spor nebo menší konflikt, pak zase nějaké regiony, kde bude klid a takhle se to dá vlastně dělat roky, až někdo převáží nebo se ta země rozdělí. Ono nakonec, i kdyby se stalo, že třeba jenom třetina země zůstane, tak si myslím, že to není tak úplně, jako že to není ta nejhorší varianta. Protože když se podíváme na dějiny, máme vlastně jako jeden jediný příklad znovu dobytí nějaké země, a to je Španělsko. Jo, kdy vlastně zůstal jeden jediný region, Kastilie, a z toho se to pak zase rozšířilo nazpátek. Ale pozor, v době, kdy se ze samotného Španělska udržela jenom Kastilie, tak v celém tom dobytém Španělsku početně převažovalo křesťanské obyvatelstvo. Jo, těch muslimů, tam to byly Arabové a Berberi, nebyla početní většina, což tady by byla, to jiná situace. Nicméně je tady přece ještě důvod optimismu. A to je ten, že co mám pocit, že se stalo poprvé za těch 1400 let styku západní civilizace s islámem, je to, že Evropané si konečně uvědomili, jaká je to špína a hrůza a rakovina. Dokonce i v době křižáckých válek, ti křižáci, když vyhráli, tak ovládali nějaké území, zařídili, že se tam mohli chodit poutníci, ale neviděli žádný důvod, proč by ho nějak měli deislamizovat. Jo, prostě měli k těm muslimům úctu, nechávali mě jejich zvyky, dokonce šli tak daleko, že si nebrali muslimské ženy, jo, protože muslimka si nemá vzít křesťana. Jo, prostě nechávali to být. Protože z hlediska Evropanů to prostě byli pohané stejně jako hinduisté a stejně jako nějací Afričané a stejně jako buddhisté a stejně jako první Slované a tak. Neviděli v tom žádný rozdíl. Myslím, že my v tom dneska už ten rozdíl dokážeme vidět. Že ten islám je opravdu úplně jiný fenomén, než prostě jakékoliv neevropské a nekřesťanské náboženství. A to zase odkazuje k tomu, že jsme civilizace, která je inovativní, má dneska neuvěřitelné třeba psychologické možnosti. To je něco, co si tak jako obecně málo uvědomujeme, že tak rychle, jako si vyvíjí motory a léky a nevím co, tak rychle se taky vyvíjí psychologie. Teď nemyslím taková ta středoškolská, co je v nějakém časopise Psychologie dnes. Jo, tím myslím takové ty opravdu ty vědecká pracoviště. Co oni dneska ví o mozku, jak umí chápat lidské jednání, jak umí rozumět tomu, při kterém podnětu se okamžitě co děje. To je neuvěřitelné a neuvěřitelně rychle se to zlepšuje. Což na jednu stranu znamená to, že dnešní elita má k dispozici takové manipulativní možnosti, jako nikdy žádná v dějinách neměla. Na druhou stranu to taky znamená, že bychom si řekli, my chceme ten islám rozebrat, tak pravděpodobně bychom toho dneska byli schopni. Kdyby ty tisíce lidí, kteří sedí na těch nesmyslných grantech a ničí svoje vlastní země, kdyby těch lidé byli zaměstnáni tím,
tak já pokládám za velmi pravděpodobné, že bychom našli prostě lék na to, aby minimálně ty nejhorší formy islámu se rozpadly. Jak s těmi lidmi pracovat, co jim říkat, jak měnit jejich životní styl. Tady se o to vůbec nesnažíme. Jo, když se nasuje ta muslimská rodina, nikdo neřeknete muslimské ženě, ty jsi teď od téhle chvíle svobodná, máš právo se rozvést, máš právo tohle a tamto, kdyby tě mlátil, zavolej na tenhle telefon a opravdu zavolej. Ono je to tak, že když se nasuje ta muslimská rodina, tak sociální pracovnice má instrukci, jak respektovat jejich jinakost. Jo, protože není prostě chuť. Ale kdyby ta chuť byla, což by stačilo mít prostě dobrý režim na třetině území České republiky, tak to se úplně otočí. Jo, prostě to není tak, že by ten scénář musel být negativní. Já když jsem tady vyjmenoval těchto 8 scénářů, kdybychom teď na to měli 2 měsíce času, mohli se dát jednotlivé křivky, tak bychom asi dokázali říct, tenhle má 12,5%, tenhle 11,4%, tenhle se rozpadá ještě na dva další, tenhle má 4%, tenhle 4,5%. A takhle bychom to postupně mohli prostě nějak seřadit. Pravděpodobně bychom to mohli pak každý rok aktualizovat. Ale myslím, že to v tuto chvíli není tak zásadní, já těch 14 dní na to nemám, ale je důležité se uvědomovat. Za prvé, jsou nějaké scénáře, které jsou pozitivní, jsou nějaké scénáře, které jsou extrémně negativní a jsou nějaké, které jsou chmurné někde mezi tím. Každý z nich se může stát. Nikdo z nás tady neví, který z nich se naplní. Druhá věc je to, že drobné takové jako věci, které by do toho mohly vpadnout, to fakticky asi neposunulo na žádnou stranu. Letos na jaře, když se objevila ta covidová epidemie, tak někteří moji přátelé, se kterými si píšu maily, takoví ti lidé, co taky píšou knihy a tak, byli strašně optimističtí. Říkali, tak teď je to jasné, Evropská komise se ukázala jako úplně neschopná, ta už půjde od válu, bude zapotřebí zavřít hranice nebo je hodně omezit, tím pádem znovu bude muset vybudovat národní ekonomiku, konečně to přišlo, do půl roku máme všechno, jak chceme. A já jsem jim říkal, pozor, nezměnila se mocenská struktura. Ty stejné síly, které tlačily do teďka, to budou tlačit dál, bez ohledu na to, jestli je nebo není nějaký virus, jestli existuje, neexistuje, silný, slabý, jejich zájem se nezmění. A také vidíte, nezměnilo se nic, kdo to kdy tlačil, jakým směrem, možná se něco zrychlilo, ale v zásadě se všechno posouvá stejně jako předtím. Takže nečekejme od nějaké jakoby, takové jako drobné změny typu nějakého výbuchu nebo epidemie, že by to mohlo otočit, vývoj. Vývoj otočí to, kdy se rozpadne nějaká společenská vrstva. A to se bude dít, budou se některé rozpadat. A to, co je podle mě to úplně nejdůležitější, jestliže máme hodně scénářů, které jdou různými směry, tak si uvědomovat, že malé odhodované skupiny mohou posouvat, řekněme, o jednotky procent, možná i o více procent, pravděpodobnost jednotlivých scénářů. A ono žít v zemi, která má pravděpodobnost islamizace 40% nebo 47%, není stejné. Jo, to už se člověk cítí o něco líp, to už má smysl některé věci dělat. Nebo pravděpodobnost občanské války 26% nebo 36%. Jo, to je to, co reálně můžeme dělat. Protože nikdo z nás, co tady sedí, ať je politik nebo není, nemá moc úplně otočit vývoj. Ale má moc posunout jednotlivé scénáře. A to si myslím, že není tak málo na to, jak je to vážné. Takže končím asi tím, co se tak jako tušili, ale teď je to možná řečeno něco konkrétněji. Ta situace rozhodně není růžová, je temná, nicméně jsou tam i pozitivní scénáře a rozhodně to ještě není ztracené. Minimálně 10 let má smysl se ještě snažit a některé scénáře, které tam jsou, vedou ke světu, který je výrazně pozitivnější a zábavnější a lepší než náš současný svět. Jo, ke světu, kde, když si to vezmete, tady prostě nebude to všechno ovládáno pár korporacemi, nebudeme tady pracovat na to, aby se všechna hodnota neustále posílala pryč, to znamená tisíce nových pracovních míst daleko zajímavějších. Jo, vystavět znova školství, tak aby se opravdu učilo, tisíce nových příležitostí, znovu vystavět české fabriky, to je milionkrát zajímavější, než dělat nějaké stupidní součástky nebo excelové tabulky, vybudovat novou obranu, co to bude chtít od kluků,
jo, jaký to bude dobré družství. Najednou budou mít zase motivaci se prostě učit, posilovat, být chlapy. Nikdo se jim nebude posmívat, že mají toxickou maskulinitu. Jo, prostě tyhle ty všechny věci, ty pozitivní scénáře v tom jsou. A není to jako 0,5%. Takže je dobré vidět, že jsou ty obě strany, že je to hodně na váškách a že se to prostě během 10, možná 15 let rozhodne, možná dřív. Děkuju. No ano, ano, dotazy, případně poznámky, a prosím krátké, jo, aby to nebyl celý referát. No. Petře, jenom když k těm scénářům, ke kterému se přikláníš ti osobně. Jenom tvůj osobní názor, jestli může tady zaznout. Já když jsem tady jmenoval ty scénáře, já jsem to samozřejmě tak jako v hlavě dělal, že jsem si je tak jako, snažil jsem si nějak seřadit a v podstatě z těch 8 žádný mi nevyšel více než 20%. Jo, aby se řekl, že nějaký 60% scénář. Takže mně se zdá, že je to prostě taková ta situace, kde všechno je chaotické a všechno je možné. Prosím, pane. No, tady jsou dva aspekty, které mě svádějí k optimismu. Za prvé, tak se vyvinovaly ty skupiny, tak jsou tady ty, internacionální skupiny, MeToo, Black Lives Matter, to jsou muslimová, to vůbec nejde dohromady. Takže ty akce porvou mezi sebou, to je jedna věc. A druhá je, že přece jsem už generace, která, když jsme něco četli v novinách, už jsme tomu a priori nevěřili. Četli jsme mezi řádky. To znamená, že vliv těch masmédií, jako na mladý má dneska, já nevím co všechno, tak dejme tomu na tuhle skupinu, která tvoří třetinu obyvatelstva tohoto státu, minimálně. Zase tak velký není. Takže zatím bych řekl, že jsem taky optimist. Souhlas. Souhlasím, že oba ty důvody nás vedou k optimismu. Naprosto souhlasím s tím prvním, v tom je naše situace zvláštní, nebo mnohem výhodnější než v západní Evropě, že jsou ještě tady lidé, kteří mají dostatek síly, a kteří vyrostli jako v prostředí před multikulturním. Jo? Když jsem mluvil o tom, že k tomu zlomu mezi novým a starým světem došlo někdy během let, mezi lety 85 a 2000, to je Amerika. U nás to došlo daleko, daleko později. Já bych řekl, u nás možná já nevím, 2000, 2010 nebo něco takového. To znamená, že u nás teď ty všechny další spory a konflikty budou v úplně jiné společenské situaci. Jo, lidé, kteří třeba v Americe by taky se bránili a měli rozumné názory a jim 80 a víc, tak to jsou u nás lidé na 40. Jo, takže souhlas, jednoznačně. A tam byla ještě jedna taková pro mě zajímavá poznámka. No, to jsou ty různý hudá skupiny, mýtů. Jo, tyhle ty skupiny. V tomhle bych zase tak optimistický nebyl, protože já nečekám, a taky to vidíme, že nedochází fakticky k žádným sporům mezi feministkami a islamisty. A myslím, že to je proto, že se to podíváme pořádně, to, co spojuje radikální feministky, radikální nějaké ekologické šílence, teď ty rasové kolem Black Lives Matter a podobně, k tomu muslimy, tak to, co je spojuje, není nějaká ideologie, že mě společnou ideologii, to, co je spojuje, poslušnost. Jo? To, co si myslím, že dělá feministku feministkou, není to, že dělá ty hysterické záchvaty a že věří nějakým prostě absurdním tezím o pohlaví a životě. To, co dělá genderovou feministkou, je to, že je poslušná. To, co se od ní chce, tomu věří, když za dva roky přijde nové grantové zadání, bude věřit něčemu úplně jinému. Když se od ní chce, aby byla hysterická, bude hysterická, když se od ní chce, aby ani nepípla, ani nepípne. A to samé platí o těch všech ekologických aktivistech a podobně. To znamená, že oni, pokud budou pod stejným tlakem, tak se dokážou podle mě poměrně snadno pro se všichni přizpůsobit a že v tuto chvíli se zdá, že ten nejsilnější tlak přichází z té muslimské strany. Na čem je to excelentně vidět, jsou tam masová znásilnění a prodávání žen a zotročování žen ve Velké Británii.
kdy žádná z těch feministických skupin proti tomu neprotestovala. Rozumíte, unášejí holky, dělají z nich sexuální otrokyně, žavými železy, vypalují nějaké cejchy. A všechny ty feministické organizace, jedna jako druhá, které řeší, kdo před 15 lety někomu sáhl na koleno, shodně mlčí, úplně mlčí. Protože tam nejde o nějaká práva žen, tam nejde o pohlaví, tam jde o poslušnost. Tohle se po nás chce, tohle budeme dělat. Takže tady bych tak optimisticky nebyl, ale rozhodně souhlasím s tím, že to, že jsme my začali později a jsou tady lidé, kteří pamatují staré časy a dosud žijí staré časy, nejenže je pamatují, to je něco, co nás hodně posouvá k lepšímu. Vladimíre. Tak já doplním pana Hampa. On tady říkal, že jsou tady zástupci SPD, Trikolory. A ještě SPOZ, je tady silný kontingent Zemanovců. Takže já bych jim chtěl poděkovat, že taky přišli. A chtěl bych vyjádřit nerozboru jednotu, která tady začíná vznikat, tady těchto lidí. A je vidět, že si rozumíme, máme stejné názory na toto. A vydržíme spolu a pokračujeme tímto směrem, je to, si myslím, do budoucna jediná šance, jak můžeme uspět. A teďka bude ten dotaz. Já se pokusím rozstřílet všech těch osm možností. Já si totiž myslím, protože jsem zažil dobu rozpadu komunistického impéria. A tedy se na tím zamyslím, jak k tomu došlo, k tomu rozpadu. Myslíte si, že kdyby Sovětský svaz se nerozpadl, že by celé komunistické impérium se nerozpadlo? Takže já si myslím, že se nám začínají rozpadat Spojené státy americké. Myslím si, že samozřejmě to se jenom myslím, je to jenom dohad a je to jakási projekce do budoucna. Tam dojde k občanské válce. Že se to rozpadne na centrální státy Spojených států amerických a východ a západ. A toto bez pochyby ovlivní Evropu, ovlivní to střední Evropu, ovlivní to Rusko, ovlivní to Čínu. Takže ten vývoj bude tak chaotický, že prosím vás, buďme připraveni na všechny varianty. Proto já také volám k té výjimce tebrané výchovy a přípravu na tu krizové situaci. Co jsem tady mluvil o tom, že tady bude pandemie, nebo že tady bude výpadek elektrické energie, tak to asi bude to nejpodstatnější. Prostě tady bude neskutečně chaotická situace, my nevíme, co to bude, jak to bude. Nasim Taleb by to nazval černá hladu, nějaká nám přiletí. Ale je třeba se na to připravovat, protože tady vidíme zásadní problém. Já samozřejmě s možností zhroucení, vnitřního hroucení Spojených států jsem také tak nějak počítal. Přiznám se, že můj scénář není, že se rozpadne do více částí, jako bylo za občanské války, ale spíš, že to tak jako upadne do chaosu, že prostě všude budou nějaké uliční boje a všude se to nějak bude mít. A řekněme, že to je v tom pozitivním scénáři, protože pro nás by to znamenalo, že se sníží schopnost Spojených států tady financovat různé podvratné aktivity a dávat peníze člověku v tísni a chránit ho a tlačit na českou vládu a tyhle ty všechny věci. Na druhou stranu, u rozpadu Spojených států je žel i jedna verze negativní a ten negativní verze Spojených států by mohla znamenat, že se ze Spojených států stane jakýsi válečnický stát, že, který má obrovské ozbrojené složky, ty jsou schopny zaútočit v zásadě na kohokoliv, tím pádem si budou krást zdroje všude možně, že prostě, jako to dělají ti loupeživí rytíři. Tím, co ukradnou, se budou financovat ty ozbrojené síly a zatím vnitřní Spojené státy budou hořet nebo budou vybity nebo něco takového a nikoho to vlastně nebude zajímat, protože o to nepůjde. Ale to je ode mě scénář jakoby velmi maloprocentní. Obecně si myslím, že paradoxně rozpad Spojených států amerických by nám prospěl. Byť to je jako divné. Jardo. Já bych měl takový důraz. My jsme taky srovnávali vývoj mladé generace. Samozřejmě už patřím k té pomalu odcházející generaci. A vzpomínám, že v současné době jsme krmení nebo úplně přesycování zaručených informacemi, stejně jak to bylo kdysi v minulosti. Když jsem byl mladý a přečetl jsem si Rudé právo, nebo jsem poslouchal
naše zprávy, tak vždycky jsem hledal něco mezi řádky. Mně připadá, že současná generace, jak jí to zaservírovali, tak to žere. Doslova do písmene, že tady došlo posun a nemám z toho moc dobrý pocit. Je to pravda, jakoby schopnost kriticky myslet je tam opravdu daleko nižší, než byla u jiných generací. Myslím, ve smyslu kriticky posuzovat různé myšlenky a srovnávat je. A jsou na to i data. Marketingoví experti říkají, že nikdy nebyla generace, které by bylo tak snadné prodat něco, co nepotřebují a co si ani nemohou dovolit. Prodávat mileniálům, to je prostě sen každého marketéra, sen každého obchodníka. A je o tom prostě řada knih, opravdu to založeno na datech, které ukazují, že je to tak snadné, prostě věci, které jejich dědečkové by to vyhodili ten produkt, jako, myslím, jako vyhodili to obchodníka, jo, po 5 vteřinách, tak ty dnešní mladí opravdu si to prostě koupí, dají za to ty peníze, zadluží se kvůli tomu. A to samozřejmě se netýká jenom prodeje, to se týká všech oblastí života. Podle mě to souvisí s tím, a já jsem se také snažil ukázat ve své nové knize, že oni vlastně jako na co se připravují vlastně už od dětství, je prostě život v nějaké té veliké korporaci nebo v nějaké jako menší firmě, úřadu, který je nějak jako provázaný s tím velkým korporátním světem. Jo, to znamená, pořád je to o tom, co mám dělat, abych se dostal nahoru, co se ode mě čeká, neřeknu náhodou něco nekorektního, co by mě vyřadilo z toho slušného světa. Jo, a ono, když máte v hlavě jenom tyhle ty věci, tak potom samozřejmě jste mnohem náchylnější vůči manipulaci. Já mám takový optimistický scénář, který jsem v té knize taky popsal, že tak, jak se bude ukazovat, že ten korporátní svět nedokáže dát ten dobrý život, jak si ho tady představují, a on nedokáže. Jo, prostě to možná pár nějakým špičkovým manažerům, ale většině těch lidí ne. Tak, že budou otevřeni tomu, bavit se o tom, co tedy vlastně jinak, jak by mohl vypadat národní stát, jaká je ta jiná vize, ale taky my jsme s Vladimírem dneska o tom mluvili, my jako vlastenci tu vizi musíme dopracovat. Aby to nebylo jenom tak, že hrozíme těmi negativními scénáři a hrozíme jim oprávněně, ale že také jsme schopni nabídnout ten pozitivní scénář. Podívejte se, když se vykašlete na ty korporace, tak to znamená, že budete mít svět, kde můžete mít dobrou práci, lepší než jakou máte dneska, zajímavější, kde nebudete závislí na tom, že když je v Itálii epidemie, takže se tady zastaví továrny a budete bez práce, nebo že když v New Yorku si prostě něco vymyslí jinak, že vy tady budete bez práce, může to být relativně stabilní, v takovém světě nebude tak těžké si sehnat bydlení, budete mít jistotu, že s vámi bude zacházet slušně, když si zachází dneska. O těch věcech by se měl mluvit. A měl by se o tom víc přemýšlet, víc to dopracovat. A druhá věc, která s tím souvisí, dle mého soudu, ten argument, který jim budou ta korporátní propaganda tlačit, je ten, budou tvrdit, to není možné. Národní ekonomika nemůže fungovat, národní zemědělství nemůže fungovat. Už teď, když byly ty snahy o různé, že jo, teď jakoby mít domácí zemědělství, tak to všude znělo od různých těch ekonomických expertů. To nejde, to byste umřeli hlady, nemůže se přece jedna země vypěstovat všechno, co prostě k jídu a tak. Jo, prostě budou se snažit vytvořit dojem, že ty věci nejsou možné, že není možné mít domácí ekonomiku, není možné mít domácí výrobu, tak je dobré tomu kontrolovat vzpomínkami. Jak to bývalo za Masaryka, za komunistů, klidně za Rakouska, ale vzpomínky konkrétních lidí, co všechno se dalo vyrábět, jak se to vyrábělo, jak jsme trávili volný čas, jaké byly chaty, jo, prostě, jak se schánělo jídlo, co si člověk mohl udělat doma. Jo, prostě o těchto těch věcech, takových normálních životních, každodenních situacích, o tom hodně mluvit s těmi mladými lidmi. Protože oni opravdu nevěří, že to je možné. Děkuji. Jak jste řekl, jsme tady většinou na Trikolóra, SPD, a mezi náma je jeden zásadní rozdíl, a to je vztah k Evropské unii. My říkáme, Evropská unie je prostě špatně, udělejme jí pápa. Trikolóra říká, no ona není tak špatná, my ji reformujeme. A dotaz je Evropská unie podle tebe reformovatelná?
Dobře. Já se teď jako pokusím jako nikoho neurazit a být v tom nějak jako rozum, jako slušný. První věc, mám za to, že já osobně jsem pro vystoupení z Evropské unie, jednoznačně. Ale mám za to, že pokud bychom vystoupili z Evropské unie a Evropská unie vedle nás zůstala jakoby nepoznamenaná, tak naše situace bude nesmírně těžká. Ona dál tady bude financovat různé neziskovky, dál nám bude škodit, jak bude moct, dál bude všechno možné posílat přes hranice. To znamená, naším cílem musí být rozpad Evropské unie. Nic menšího nepomůže. Minimálně Evropské unie v současné podobě aspoň, jo? Abych ještě se zmínil o těch Spojených státech amerických, že je to neustále vrtá hlavou, proč nikdy se to děje. A to je právě tady, co zmínil s Petře, že se mění mozky těch mladých lidí. Oni ty mozky jsou jiné, protože oni vlastně celý život vyrůstali blahobytu, nedělejme si o sobě iluze, taky jsme jim se to snažili zajistit ten blahobyt, aby se jim dobře žilo, aby všechno měli. A to se vede to k tomu, že v tom mozku takovéto centrum, takovéto opatrnosti a sebezáchovy, půjdu sebezáchovy zakrní, a pak když dojde k takové situaci, jaké dochází, tak oni ten půd sebezáchovy nemají a proto ta islamizace a ty změny tak hladce probíhají. A já si myslím, že to je v Spojených státech amerických, jsou ještě dál, o hodně let, že tam vlastně poslední válka byla v roce 1865. 1 až 5, jo, se vidím tady, sever proti jihu, je vidět, na čí straně stojíš. Tam ta takzvaná, tak ty změny, jejich mocí už proběhly tak daleko, že by se zase staly některé ty vrstvy agresivní. Vyvolávají tam tento střed. Takže já, když se dívám do těch Spojených států amerických, tak vidím budoucnost v Evropě. Takže se ptám, jak máš na to názor? Souhlasím s tím, že to, co vidíme ve Spojených státech, je budoucnost Evropy. A dá se říct, že všichni, kdo se tím jakoby nějak víc zabývají, s tím souhlasí. Američané jsou jenom o pár let napřed před námi. Ono je to spíše teda tak, že oni jsou nejvíc napřed, že řekněme Velká Británie, Francie, Švédsko má trochu zpoždění a my máme ještě větší zpoždění. Ale v zásadě je to stejný vývoj. Co se týče toho rozmazlování, ono je to trochu komplikovanější. Je pravda, v tom s tebou, Vladimíre, 100% souhlasím a všechny studie, které existují, s tebou souhlasí, že kam až paměť sahá, nebyla žádná generace tak rozmazlovaná jako ta současná. Ale to znamená ve Spojených státech už jsou dnesní 40-tníci, 50-tníci. Tady je to pozdější. Ale to je jenom půlka toho. Druhá půlka toho je, že tihleti nesmírně rozmazlovaní lidé se v určitém věku dostanou do světa, kde je velmi málo příležitostí, nedá se sehnat bydlení, jsou strašně závislí na tom, že někdy nějaký korporátní kapitán udělá nějaké rozhodnutí a celý okres zmizí a zmizí všechna pracovní místa a oni to vůbec nemůžou ovlivnit. Děje se to, že před pár lety tomu ještě bylo tak, že člověk vystudoval a vystudoval dobře, tak mu to v podstatě zajistilo budoucnost. Dneska je to tak, že i kdo vystuduje dobrý obor a má v tom dobré výsledky, tak mu to nedává jistotu do budoucna. Jo, to znamená, oni jsou v objektivně daleko těžší situaci, než byli jejich rodiče a prarodiče, ale k tomu byli děsivě rozmazlováni. To znamená, že oni i pro jejich rodiče a prarodiče by bylo těžké to zvládnout. Ale že pro ně oni nebyli cvičení k dohoživnatosti, nebyli cvičení na těžké situace. Proto jich tolik kolabuje, proto tam jsou ty různé sněhové vločky, proto tam tolik psychických problémů v té vrstvě. Takže to je takové v tomhle zvláštní. A proto také se tak často uchylují k těm, aby se řekl, nejabsurdnějším a nejradikálnějším ideologiím, které jsou objektivně úplně bláznivé. No, Vladimíre? Já teda budu s tebou nepolemizovat, ale navážu na to. Ty jsi to na myslím psal v té knize, jestli ten proces je vratný. Bavme se o tom, jestli až ty děti se dostanou do té krizové situace, jestli si myslíš, že budou schopni se většina z nich na tu situaci adaptovat, nebo nastane podvolení.
Lidský mozek je strašně ohebný. Takže ono to záleží nejen na tom, co je teď v jejich mozku, ale jaké budou další situace. To znamená, až budou v té těžké situaci, pokud si objeví jiná vize, pokud jim někdo dokáže nabídnout nějakou dobrou nabídku budoucnosti, a pokud to bude spojeno s odvahou, vůdcovstvím a profesionalitou, tak za tím vůdcem půjdou. Pokud se tohle neobjeví, tak jenom propadnou neštěstí, depresím, sebelítosti a nechají se sežrat. A je to v podstatě na těch starších generacích, jestli to pro ně dokážou udělat. Prosím. Ano, ale mluvte na hlas, jo? Tak ještě musela z té migraci, nebo takhle spíš. Vzhledem k tomu, co se v té Americe děje, co by mělo čekat Evropu, co je na západě. Je možné, že to může vyvolat nějakou vlnu migrace toho původního bílého obyvatelstva třeba směrem na východ do Číny, kamkoliv po světě. A potom ještě jedna věc. Jste mluvil o tom, o těch vlastně těch neziskovkách, o těch té služné elitě, nebo jak bych to řekl. Je možné, že právě třeba ty zahraniční matky budou vybírat na posty nějakých takových šéfů nebo prosazovat do úřadů třeba z, jak bych to řekl, členy tady té islámské komunity, co se třeba tady informuje, nebo co už tady je? Tak, k té další otázce, to je něco, co už se fakticky děje. Jo, prostě to, že konec konců, já nevím, myslím, že to je Accenture, americká konzultační firma, tady má ve vedení české nějakého jako praktikujícího muslima. A není určitě jediná, to je jenom jako já náhodou, že to vím. Takže tohle to se tam děje a bude toho přibývat, to je jasné. Druhá věc, která s tím souvisí, že jim budou ustupovat a už ustupují v tom, že tedy mají nějaké ty svoje moderní přestávky a koberečky a nemusí tohle a nemusí tamto. Tohle se taky bude stupňovat. Co se týče, jaké byla ta první část té otázky? Jestli osvěta, to, co se děje v těch Spojených státech, nebo na západě Evropy, jestli to může třeba vyvolat nějakou vlnu migrace toho původního bílého obyvatelstva po světě? Určitě ano, ono se to už děje. Ono stačí tady, možná nevím, jak to máte na Zlínsku, ale třeba v Praze a ve středních Čechách, kolik už dnes žije Švédů, Francouzů, Angličanů a jiných lidí, kteří se tam přesunuli z bezpečnostních důvodů. A já když jsem, jako ono před nějakými 3-4 lety, když tohle to začínalo být vidět, tak já jsem jako to s tím spojoval takový optimismus. Jsem si říkal, ti lidé vědí, o co jde, ti budou podporovat ty dobré věci, ale třeba, jak teď o tom čtu různé studie, tak se žel zdá, že to tak není. A ten problém už je i v Maďarsku, kde se takovým balatonu různě Němci třeba kupují nemovitosti. Jeden problém je v tom, že to přispívá k tomu, že pro domácí lidi najednou je obtížné sehnat bydlení třeba, protože tam mají bohaté Švédy, bohaté Angličany a podobně. Ale druhý problém je svým způsobem ještě horší, že oni to jsou často sluníčkoví lidé. To znamená, že oni utíkají z těch nebezpečných zón, ale přinášejí si sem to sluníčkářství a tu podporu migrace a tyhle ty všechny názory, které zničily předtím jejich vlastní země. Já v Praze znám jenom osobně možná jako více než 20 lidí, kteří se v posledních 5 letech přesunuli ze západní Evropy do Prahy z bezpečnostních důvodů. Oni neříkají, že je takový islámu, oni prostě říkají, že tam není dost bezpečno a že chtějí žít v Praze. Přátelé, jestli ještě popřemýšlejte, jestli budete mít ještě nějakou otázku, já sám pevně věřím, že doktor Hampl se mezi nás zcela určitě podívá. A pokud ta otázka nebude, já bych mu chtěl velmi poděkovat, protože nazývá věci pravými jmény. A ta situace v naší republice vůbec v té Evropě není zas tak růžová. Ale nesmíme si taky myslet, že je černá, protože to se může zakázat. Takže ještě jednou, jestli můžu vaším jménem poděkovat.
Jo, vlastně já mám ještě jednu takovou zprávu, slíbil jsem, že to budu šířit od svého kamaráda Tonyho Minerského, který má takovou aktivitu Vyvěste vlajky a přesluší lidi, aby české národní vlajky věšely na své domy nebo byty. Kdo má ještě byt z komunistické doby, tak tam bývají na fasádě takové trubky, kam se dá zavěsit vlajčka. Jo, tak vězte československé vlajky, je to taková drobnost. A je to jedna z těch drobností, které vás nic nestojí a které o nějakou tisícinu procenta posunou nějaký scénář od negativního k pozitivnímu. Tak na to myslete, jestli chcete, vyvěšte si vlajky. My už to tady máme. Máte, výborně. Dva roky a jo. Se mě ptali lidi, a proč to vlastně vyvěšuješ? Teďka, protože dokud můžu. Jo, jo, to je dobrý, ano. A ještě jednou blikněte se na ty knížky, jestli vás z toho něco zaujíme, já se přiznám, že se kupím.